takové nebyla podporující. Ale podle otázka, aby nějaké myšlečkové, ale je to druhý stranu, takže... Do půlnoci jsme v Praze zasahovali u necelé desítky událostí, které souvisely se Silvestrem a se zábavní pyrotechnikou. Byly to požáry kontejnerů a odpadů. Po půlnoci pak v té první hodině to bylo zhruba 10-15 případů, které souvisely se zábavní pyrotechnikou. Ten největší byl asi v Nekázance, kde na terase hořela travina, která tam byla s tím, že na místo jsme museli vyslat 2 jednotky hasičů. Ten Silvestr a Nový rok byl, co se týká případů, které souvisely se zábavní pyrotechnikou, lepší než ten loňský rok. Tam bylo přes 50 výjezdů, letos tedy evidujeme zhruba polovinu takových případů.